Vítej ve vzpytném lese, kde kvetou stromy, kde je plno přátelských tváří a dalo by se říct, že je to ideální místo pro život. Jsou tu zlí jednorožci, medvědi, chlebové příšery, medvědi, obři, další medvědi a rokové hvězdy, které ti vytřou zrak. Ti všichni bydlí ve vzpytném lese. Z brusu nové epizody Mezi námi medvíďaty. Od pondělí v 16.15 na Cartoon Network a ke streamování na Max.